Ahoj, já jsem Kuba, jsem trenér mladších žáků na Smíchově a rozhodl jsem se, že natočím pár fotbalových videí, pár tipů a rad pro vás, pro fotbalisty a fotbalistky ze Smíchova, jak byste mohli na sobě pracovat, i když třeba zrovna ten den nemáte trénink. V dnešním videu se zaměříme na dvě části. V první části to bude takový ball mastery, to znamená, bude to práce s míčem, nepotřebujeme k tomu vůbec nic, stačí nám jenom míč. Bude to celkem 5 cvičení, ve kterých si ukážeme, jak by to mělo vypadat správně, na co byste se měli zaměřit, a jsou to cvičení, které vás můžou posunout, zlepší to, jak potom budete pracovat v tréninku a samozřejmě jak potom i v zápasech. V druhé části toho videa se zaměříme na přihrávku a první dotek. Využijeme tady k toho, že tady mám takovouhle desku, nebo máme tady tu desku. Vy to můžete využít doma nebo tady na Brodovce, na Smíchově máme super zeď, která se dá taky využívat, takže ten prostor tam určitě je. Tak, první cvičení, který jsem vybral na začátek, je úplně jednoduchý, je nám všem známý, jsou to klasické nášlapy, který známe. Všechno, co teď vidíte v téhle části, to znamená všechno, co se bude týkat těch 5 cvičení toho ball mastery, tak za mě doporučuji udělat 3 opakování od každého cvičení vždycky po 40 vteřinách, to znamená 40 vteřin cvičím, 20 vteřin pauza, 40 vteřin cvičím, 20 vteřin pauza, 40 vteřin cvičím, 20 pauza, pak přecházím na druhé cvičení, to samý, 3., 4., 5. a máme hotovou tu komplexní část toho ball mastery. Jo? Na tuhle část nepotřebujeme vůbec nic, stačí nám prostě balón, a to první cvičení, na který se teď zaměříme, tak jsou klasický nášlapy. U těch nášlapů snažíme se koukat nahoru, nekoukat dolů na míč. Jsem aktivní, vždycky je tam ten dotek toho míče, není to jenom, že se tak jako naznačím, ale opravdu, ať je tam ten dotek toho míče tou nohou, tou špičkou, pracují i ruce. A jak jsem říkal, snažím se koukat kolem sebe, rozhlížet se, mít hlavu nahoře, jako při zápase, hlavu nahoře a nekoukat na ten balon. Jo? Takže takhle a 40 vteřin pracuju. Je to intenzivní, to znamená, snažím se to za těch 40 vteřin udělat co nejvíckrát, co nejrychleji. Jo? Zaměřujeme se na ty detaily. Takže se připravíme a jdeme na to. Jo, je tam ten dotek toho míče, soustředím se, nekoukám na zem, nekoukám si pod nohy, pracují mi i ruce. Teď mi to uteklo. A je to prvních 40 a tohle opakujeme, 20 vteřin pauza, pak znova 40 vteřin, 20 vteřin pauza a znova 40 vteřin, jo, celkem 3krát tohle. Stačí vám nějaký stopky, hodinky, nebo když tam s vámi bude mamka, taťka, nějaký kámoška, který vám to stopnou, nebo se můžete střídat u toho, jo. Takže první cvičení z těch 5 jsou teda nášlapy, kdy ten balon je staticky na tom místě. Druhé cvičení, který jsem zvolil pro tohle, jsou nášlapy level 2. Tam už trošku zaktivníme i ten balon, že ten balon nám nestojí jenom na místě, ale jdeme do toho, že už si posouváme ten balon. Jo? Ten princip je stejný, pracují mi zase i ruce, snažím se nekoukat si pod nohy, nemít tu hlavu dolů, ale nahoru, okolo sebe, a posouvám si ten balon. Jo? Takže tohle nášlapy level 2. Zase 3x40 vteřin a vždycky je tam 20 vteřin pauza. Tak já si připravím čas a jdeme na to. Jo? Takže první 40 vteřin, nášlapy level 2. Můžeme. Zase snažíme se to dělat s maximální intenzitou, to znamená udělat to co nejvíckrát, co nejrychleji během těch 40 vteřin. Mi to uteklo. Soustředím se na každý ten dotek a jedem.
Pojď, jdeme, to je ono. Pojď, makáme. Ještě pár vteřin. A je to super, zase 20 vteřin pauza, pak bychom došli po druhý, 20 vteřin pauza a pak po třetí a máme za sebou to druhé cvičení, jo? Super. Až budeme hotový druhé cvičení, půjdeme na třetí. Pro třetí cvičení v tomhle Ballmastery cvičení nebo v téhle sekci jsem vybral jednoduchou převalovačku, která se velmi často využívá i v zápasech. To znamená, převalím si ten balón, obcházím toho hráče, můžu jít po lajně, na střed a tak, jo. Tady práce pracují obě nožky, ta převalovačka, jestli převalím, druhá noha mi ten balón zastaví, stejná noha, která ten balón zastavila, mi ho převaluje na druhou stranu. Střídám, přelívám to z té strany, jo. Takže je to převalím, zastavím, převalím. Vždycky je tam převalení a takový dotek, kterým si připravím ten balón na převalení na tu druhou stranu. A střídám strany, jo. Princip je zase stejný, jedu 40 vteřin cvičím, 20 vteřin pauza, 40 vteřin cvičím, 20 vteřin pauza, 40 vteřin cvičím, 20 vteřin pauza, jo. Takže zase jednu ukázku, 40 vteřinovou, připravíme a jdeme na to. Jo, zase se snažím nemít úplně hlavu dolů, nekoukat na ten balón, občas jí zvednout, podívat se kolem sebe, ale zároveň, abych měl kontrolu nad tím balonem, abych ho ovládal tak, jak mám. Jo, vidíte, že to jde. Super. Jo, takže máme 3, zase jako my jsme to opakovali, 20 vteřin pauza, 40 vteřin převalovačky, 20 pauza, 40 vteřin převalovačky a šli bychom na čtvrtou. Tak, čtvrtý cvičení, který jsem vybral pro tuhle sekci, je taková stahovačka, která bude ještě v kombinaci s lehkým přiťuknutím, s lehkým dotekem, kdy jedna noha stahuje ten balón, takže pravá noha mi ho stáhne a ta stejná pravá noha mi ho placírkou vnitřním nártem odehraje kousek dopředu, kdy si ho převezme ta druhá a střídám tam ty nožky, jo? Takže je to stáhnutí, dotek, stáhnutí, dotek, stáhnutí, dotek, stáhnu, dotek, stáhnu, dotek. Je to takový dynamický, rytmický, není to, že stojím, že ta stojná noha stojí a já udělám jenom tohle, pak vyměním a zase si na ní stoupnu, jo? Je to takový poskok na té noze. Ta noha, která zrovna nepracuje s míčem, tak mi lehce poskočí a je to takový rytmický. Jo, ten pohyb je to rychlý, mám rychle zase ten balón pod kontrolou, dokážu si ho stáhnout k sobě pod kontrolu. Princip je stejný, zase 40 vteřin pracuju, 20 vteřin odpočívám, 40 vteřin pracuju, 20 vteřin odpočívám, 3krát zopakuju, jo. Tak, připravíme, jdeme na ukázku, 40 vteřin, pracujeme. Stáhnu, dotek, stáhnu. Jo, zase bych měl mít, měl bych se snažit držet hlavu nahoře, pracuju. To je ono. Kouknout kolem sebe občas, nekoukat si pod ty nohy na ten balón. Ovládám ten balón, periferně ho vidím. Teď mi to uteklo. Nevadí, hned to zapojím zase zpátky. Ještě pár vteřin, pojďme. Jo, není potřeba ten dotek dávat někam daleko, ale zůstává mi pod kontrolou ten balón. Super, máme 4 z 5 a pro tu poslední část v tom dnešním videu jsem vybral, nebo jsem zvolil ještě zase tu stahovačku. Ten princip bude stejný, stáhnu balón, stejná noha mi ho hraje, tentokrát to nehrajeme vnitřním nártem, ale přímým nártem, to znamená přímo kaničkama na kopačce si ho vracím dopředu, jo. Zase si ukážeme, je to stahovačka, dotek, stahovačka, dotek, stahovačka, dotek, stahovačka, dotek, hop, hop,
hop, hop. Jo, ty principy jsou stejný, zase ta noha, která zrovna nepracuje v tu chvíli, tak by neměla být zapíchnutá v zemi, ale lehce by měla pracovat. Jo? Není nutný, aby po té stahovačce ten dotek šel 3-4 metry přede mě, stačí kousek, tak abych byl schopný rychle zareagovat a zase si ho stáhnout pro sebe. Jo? Takže to je pátý cvičení v téhle části. Princip je pořád stejný. 40 vteřin cvičení, 20 pauza, 40-20, 40-20. Jo? A budeme mít za sebou ukázku těch prvních pěti cvičení. Takže jdeme na to a jedeme stáhnout. Jo, tady zase lehce můžu koukat kolem sebe, kontrolovat si ten prostor, ale chci zase, aby to bylo kvalitní, ta stahovačka a ten dotek. Jo, vnímat ten balonek, ovládám ho. Jdem, pojď ještě pár vteřin. Dobře, máme to. Super, tak teď jste viděli ukázku 5 takových cvičení, jednoduchých na ovládání toho míče, nepotřebujeme k tomu opravdu nic. Vidíte, že mám jenom prostě míč u nohy, zvládnete to doma, v obýváku, na chodbě, na zahradě, venku, za barákem, před barákem, kdekoliv na hřišti, kdekoliv v parku. Není k tomu opravdu potřeba vůbec nic, akorát abych byl jako fotbalista oblečený a měl jsem svůj míč. Jo, takže super. První část máme hotovou. Připomínám, ten princip je 40 vteřin cvičím, 20 vteřin pauza, 40 vteřin cvičím, 20 vteřin pauza, 40 cvičím, 20 pauza. U každého toho cvičení těch 5. Tak, ve druhé části tohohle videa, kdy se zaměříme na přihrávku a první dotek, už využijeme tu zeď, nebo tady teda tu ohradu, kterou tu máme, a už budeme potřebovat nějaký 2 kuželky. Pokud nemáte kuželky, můžete použít boty, kamen, flašku na pití, vlastně cokoliv. Jo? Budou to tentokrát 4 cvičení, které si ukážeme, na kterých můžete pracovat. První cvičení je jednoduchý. Vezmu ty 2 kuželky, nebo to, co mi dělá nějaký můj prostor, dám si je zhruba nějaký metřík pod té zdi a ten princip je takovej, stoupnu si s míčem mezi a chceme teď vlastně stojím na jedné noze, dejme tomu, že pravá začne, takže pravá noha mi přihrává, stojím furt na jedné noze, ta levá stojná noha drží rovnováhu, jo, a jedu jenom přihrávky. Tady bych zdůraznil, ať ta přihrávka je přesná a je prudká, jo, když dáte malinkou přihrávku, ona se vám nevrátí, budete se muset pro ní někam natahovat. Takže stojím a jedu tu přihrávku na té jedné noze. Jo? Zase je nějaký časový interval, ten splníme, vyměníme nohu, jde levá noha, pak půjde znova pravá, pak půjde znova levá. Jo? Ten časový interval je takový, že pracuji 20 vteřin pravá noha, 20 vteřin levá noha, 20 vteřin pravá noha, 20 vteřin levá noha. Jo? To znamená každá noha 2x20 vteřin. Já si zastavím čas a můžeme jít na to. Jo? Připravím si balón, začnu na pravý noze, to znamená stojím na levý, pravá pracuje. Tak, jdeme na to. Mám 20 vteřin, vyměním nožky, jde levá noha. Rovnou můžu pracovat, rovnou jede levá noha. No, zase držím rovnováhu na té stojní. A není to taky špatný. Rovnou přecházím, 20 vteřin, jdu znova pravá, jdu znova levá noha. Jo? Je to ta přidávka, soustřeď se, že je to placírka. Jo? Tak pěkně to pracuje. Vyměním, pak jde levá noha. Jo? Takže tohle je jednoduchá přihrávka vozeď. 2x20 vteřin pravá, 2x20 vteřin leva.
pro další cvičení, který budeme dělat. Už teď ty kuželky nebudou od sebe, ale udělám si z nich takovou řadu, která mi bude dělat takovou, řekněme, neviditelnou zeď, kterou se budu snažit překonávat. Ten princip toho cvičení bude takový, že já si zase na jedné straně si přihraju, ta noha, která přihrávala, tak využijeme převalovačku z předchozího cvičení, který jsme dělali, a převalím si balon na druhou stranu. Tady to odehraje druhá noha a ta druhá noha mi ho převalí na druhou stranu. Zase si ho připravím, připravím, přihrávka, převalím a jdeme na to. A máme, jo, 40 vteřin, teď bude následovat 20 vteřin pauza a znova ještě jednou, jo. Soustředit se na tu přihrávku. Super, dobrá práce, jsme v půlce, máme ukázaný 2 cvičení ze 4, přejdeme na další. Ten princip toho dalšího cvičení je velmi podobný, je tam opět využití té přihrávky a převalovačky, ovšem rozdíl je tentokrát v tom, že my přihrajeme, připravíme, převalíme, ale stejná noha mi vrací balon zpátky doprava. Takže teď bude 40 vteřin pracovat jenom pravá noha. Jo? Pak bude levá samozřejmě. Takže ukážeme si. Přihraju, připravím, převalím, vrátím se. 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 Jo? 40 vteřin, zase naplno, s největší intenzitou, ale technicky správně. To převalení tady je tím, že převalím přes celou a tady vnější nárt, to znamená šajtle fotbalově, nám to vrací na druhou stranu. A hned zase jedu. Jo? Nastavíme čas a jdeme 40 vteřin pravá noha. 20 vteřin pauza, 40 vteřin levá noha. Jo? Tak, jdeme na to. Super, máme 40 vteřin, uděláme i levou, jo? Teď máme 20 vteřin pauzu a půjdeme na levou nohu, ukážeme si do videa i druhou nohu, aby to bylo vidět, že to zvládne i ta druhá noha. Jo? Pokud je jedna nebo druhá trošičku slabší, můžu si zpomalit ten pohyb, soustředit se na to, abych to využil, udělal tu přihrávku a to převalení správně. Jo? Takže jdeme na to, levá noha. 40 vteřin. Jdeme na tu poslední, tam se vrátíme po jedno cvičení zpátky, kde budeme zase využívat tu převalovačku ze strany do strany, ale bude tomu předcházet dvojitá přihrávka. Jo? To znamená, dám si přihrávku, připravím, převalím, přihrávka,
přihrávka, připravím, převalím, přihrávka, přihrávka, připravím, převalím. Jo, super. Bonus nebo takový tip navíc, pokud si věříte, ten pohyb ovládáte, tu převalovačku máte zvládnutou, což je super, můžete tam vynechat ten krok, že si to připravíte tím dotekem, můžete ji rovnou převalit, jo, takže přihraju, převalím, přihraju, op, převalím, přihraju, převalím, přihraju, převalím. Jo, nebo jenom jedna noha, pokud je u mě pravá silnější, ta to zvládá, tak tam můžu jít, že to rovnou převaluju a tady ta levá si to pro jistotu připraví, převalí a tady už pravá, že už to zvládá, může hrát rovnou, jo. Zase 40 vteřin pracuji, 20 vteřin pauza, 40 vteřin pracuji, 20 vteřin pauza. Je to poslední z tohohle cvičení nebo z tohohle dnešního videa. Pojďme makat, pojďme do toho dát všechno. 2x40 vteřin, jo. Já si připravím balón a jdeme na to. Takže 2 přihrávky. A vidíte, levá trošku slabší. A máme to. Vypnu stopky. Super, dobrá práce. Jo, vidíte, je to intenzivní, když do toho dáte všechno, děláte to pořádně naplno, u toho se krásně zadýcháte, procvičíme a je to krásné doplnění k těm týmovým tréninkům, který na Smíchově máme, nebo máte ve svých kategoriích se svýma trenérama. Nebojte se vzít kámošku, rodiče, mamku, taťku, vytáhnout je ven někam do parku, počasí je super. Brojovka je v podstatě každý den otevřená, můžete sem přijít, tady ty 2 arénky, které jsou k tomuhle úplně ideální. Nebo najděte někde zeď doma, asi doma v ovíjáku ne, ale někde za barákem, na hřišti, v parku, prostě kdekoliv. Viděli jste, že k tomu nepotřebujete v podstatě nic, jenom vám stačí ten kulatý míček, který máme všichni tak rádi. A věřte tomu, že když to budete dělat poctivě, budete se zlepšovat a budete každým dnem, každým tréninkem lepší a lepší. Díky moc, jestli jste koukali, jestli to budete využívat, je už na vás. Nicméně jedeme dál a Smíchov. Tak čau.